Ale zatím ještě nedotiskli. A to by mohla být premiéra. No, tak se předvěď, já sám. No, tak zvědky, autora, nadpis. Kdo to napsal hlavně? Dušan, já sám. No. Na vás. Dušan Jasánek, vám z Wall Streetu. Lid povolal nás do zbraně. My opustili frézy a uniformy navlékli si místo kombinézy. Stojíme pevně, pokužár. Vstříc slunci píseň letí. Střežíme práci dělníků a šťastný spánek dětí. Kdyby snad vrazi z Wall Streetu přepadli nás jak saně, poznají záhy lidu hněv, promluví naše zbraně. Pánové, klid! Jasánek, ty vole, to není vůbec špatný. To dokonale vyhovuje takový hodně veselý estrádě. Berem! No nečumíš psát něco dalšího.